Hezký den dámy a pánové, dnes je úterý 29. března a od mikrofonu vás za společnost XTV zdraví Jaroslav Brichta. Já dnes budu docela stručný, protože včerejší sánce moc nových věcí nepřinesla, byla poměrně v klidu, jak ať už na nějaké makrodato, tak na nějaké jiné fundamentální zprávy, takže jenom tak pohled na indexy v Americe, vidíme, že ty nám teda dokázali během toho včerejška docela pěkně růst, Ta Amerika nějaký, to S&P 500 nějakých 0,7%, Nasdaq 1,3% a v Evropě jsme taky o pár desetin procenta rostly, s tím, že když se podíváme na tu situaci na bondech, tak ta vypadala následovně, ty výnosy plus minus se držely na těch vysokých úrovních kolem 2,5% v případě těch destitutých splatností, takže tady taky žádné větší změny jsme během toho včerejška neregistrovali. Ještě se vrátím k těm indexům a podívám se na ty jednotlivé sektory, tak včera se nejvíce dařilo Consumer Discretionary tady dostalo 2,6%, pak ještě Real Estate a Information Technology a jenom jeden sektor ztrácel více než procento a to rovnou 2,5% a to byly energie. S tím, že ještě pokud se mrtneme na ty jednotlivé společnosti v rámci indexu, tak včera Tesla 8% po té, co jsme se dozvěděli, že se prý chystá udělat další stock split. Akcie na to teda reagovaly takhle, s tím, že v, přidali teda nějakých 80 miliard dolarů jenom prostě na základě toho, že uh, bude víc akcí za nižší cenu, tak jako už jsme se na to zvykli na tyhle ty pohyby uh, budeme mít teď poslední nebo nějak nebo v těch, v těch nadcházících týdnech, měsících nějak asi přesplitováno, protože už oznámili splity Amazon, Google, ty Tesla, uvidíme, jestli přijde ještě někdo um, No, takže tohle k vám jenom taková zajímavost. Potom mezi těmi dalšími růstovými firmami Constellation Energy, Carnival Corp tam byl, Etsy, Intuit, Moderna, Adobe a mezi těmi nejvíce ztrátovými včera eh, Discovery, Mosaic, eh, Baker Hughes, Halliburton, eh, Diamondback Energy, ConocoPhillips a tak dále a tak dále. Hodně těch, technolo, hodně těch energetických společností tam bylo. Eh, za včerejšek mě zaujala jenom jedna věc a to je zpráva která přišla teda z Ruska, že pokud evropské země odmítnou, odmítnou, platit za ten zemní plyn v rublech, povede to k zastavení jeho dodávek do Evropy. Už vlastně ve čtvrtek má prý Ruská centrální banka Putinovi představit svůj nějaký vlastní plán, jak by platby v rublech měly být procesovány a bude na západu, zda tyto podmínky přijme nebo nikoliv. Západ to zatím docela odmítá, už se k tomu vyjádřil i Olaf Scholz, kancléř Německa, ten v podstatě vyzval evropské firmy k tomu, aby jako odmítali ty platby v rublech a taky sám řekl, že Německo se to ne, na to nechystá, že by to bylo porušení těch podmínek a nevím, na mě to dělá takový dojem, že, že by možná Německo mohlo uh, mohlo zkusit uh, testovat, jestli jestli Putin blafuje nebo ne, protože, co jsem tak jako slyšel z těch, z těch vyjádření Šolce, tak uh, oni to nechtějí úplně, oni, ne, oni, oni možná chtějí, aby odpovědnost za ty dodávky plynu nebyla na nich, ale byla na Putinovi a to tak, že aby prostě, pokud ty dodávky plynu přestanou, tak to nebude, protože Evropa se dohodla, že nebude brát ruský plyn, ale bude to proto, že Putin změnil podmínky. Jo, um, uvidíme, jestli se něco nezměnilo. Zatím z těch vyjádření, co jsem slyšel, tak, tak se mi nezdá, že by Evropa měla teď najednou couvnout, ale třeba se pletu. Nebylo by to poprvé, kdyby nějak jako na poslední chvíli couvly. Um, ale je to docela zajímavá situace. Uh, je to docela zajímavá situace a Možná, možná to dojde do finále, ve finále k tomu, že, že ten, že ten plyn přestane téct. Uvidíme, jsem na to sám velmi zvědavý, ale zatím se ani jedna strana netváří, že by nějak chtěla couvnout. A e, brzy bychom se teoreticky mohli dozvědět, jak to všechno dopadne. Takže, tohle je docela zajímavá věc, když se podíváme na ten zemní plyn v, v Evropě. E, to máme. Tak ten ten roste, ale neroste z nějak úplně dramaticky, jsme na nějakých 35 dolarech, což je pořád níž, výrazně níž, kdy jsme byli, když se válka začala, když jsme šli na nějakých 70 dokonce. To se to stabilizovalo, pomohlo tomu zase i to teplé počasí v Evropě trošku, tak uvidíme, jestli, jestli tady potom nebude tak nějaká, nějaká, výraznější reakce, ale, ale teď v těch nadcházících týdnech tahle ta zpráva, nebo tahle ta věc Oledně těch pladeb, nepladeb za zemní plyn v rublech může být docela, docela zajímavým fundamentem. Jinak, když se podíváme ještě na makrokalendář, včera tam tuším, nic moc zásadního nebylo, takže to je víceméně k tomu včerejšku rovně všechno, ta sánce byla dost tako klidná v tomto ohledu. Teď dnes začínají ty vyjednávání teda mezi Ruskem a Ukrajinou v Turecku, já si myslím, že to začalo včera, ale oni se tam teprve včera dopravili, mám pocit. Takže tohle bude pravděpodobně velké téma během dneška, případně nějakých těch dalších dnů, s tím, že co jsem četl, tak Ukrajina chce klid zbraní, aby mohli evakuovat Mariupol. Uvidíme, jestli na to Rusko kývne, spíš asi bych předpokládal, že ne, ale tak třeba, třeba nás překvapí. Takže tohle bude určitě velká věc. Z makrokalendáře dnes tam toho moc nemáme. Tam máme tam ten Jolts Report z trhu práce s potřebovskou důvěru, tak to možná, bude trošku zajímavé, ale celkově je to hlavně o tom sentimentu kolem té války na Ukrajině a situace na dlopisovém trhu, to jsou témata, která pravděpodobně budou dominovat i nadále. Když se podíváme na X-Station, tak ta situace na FX vypadá následovně, Eurodolar v podstatě pokračuje v nějakém tom bočním trendu, Libra nám trošku koriguje, ale taky se plus minus drží v nějakém řekněme, širším bočním trendu zhruba od toho začátku, začátku března nebo od toho to toho prvního březnového týdne. Japonec, ten pořád velmi slabý, 123 jenů za dolar. Kanaděn během včerejška trošku pod tlakem. Každopádně v těch posledních několika dnech dokázal docela pěkně spevňovat na pádu s americkým dolarem. Australan včera víceméně bez nějaké větší změny se ztrácel, nebo Zláněn mírně pod tlakem. Kačka ta se drží, zlato, stříbro, tam žádné velké změny ropa nám koriguje na nějakých 104 dolarů za barel VTI a tohle jsou potom ty indexy, které tak nějak pozvolna likvidují ty dřívější ztráty z nějakých 4570, DAX nějakých 14500 Bitcoin si drží ty své zisky, a ještě trošku navyšoval během toho včerejška takže nějakých 47500 a Ethereum 3300, no Bitcoin se nám pěkně blíží k té 50, vidíme, jestli tam dostaneme v těch, v těch nadcházících dnech. A to je víceméně méně všechno pšenice nám trošku klesla. No, um, ode mě tady k tomu včerejšku asi vše a pojďme se rovnou mrknout na vaše dotazy uh, pod mým včerejším videem. Tak, uh, dobrý den, dokoupil byste teď US100, děkuji za info. <laughs> a Ne ne, já vůbec nevím, co říct, jdeme uh, uh, Ne, tak jako jo, to jsou typy dotazů, které já fakt úplně nemám moc rád. Uh, nevím, nevím, co to říct. Uh, tak, dobrý den, můžete prosím mrknout do terminálu a komentovat Corsivic Huntington Ingalls? Uh, dlouho to tu nebylo, díky za vaši práci. Uh, to je taky takový dotaz, mohl bych, ale zkuste nám něco, já nevím. Jo. <laughs> Jdeme Dobré ráno, Jardo. Přikupujete ještě Discovery nebo čekáte, až proběhne spin -off. To by mělo být co nevidět nejspíš příští týden a budete kupovat rovnou Warner Brothers Discovery. Děkuji, ať se daří. Nepřikupuju, já jsem naposled nakupoval, když to bylo na tom low, protože jsem tam tu pozici dosa docela pěkně nakumuloval a říkal jsem si, že budu přikupovat, pokud to bude klesat ještě trošku víc, to už se nestalo. Um, takže já jsem z tou pozici docela spokojený, ale kdyby tam byl nějaký větší výprodej, řekněme, návrat k těm 20, 21, tak uh, bych o tom přemýšlel. Já si pořád říkám, že teoreticky po tom spinu uh, by tam nějaká korekce ještě nastat mohla, protože uh, často se stává, že v momentě, kdy ty akcionáři dostanou uh, akcie toho spinu, tak uh, je potom hned prodávají. Jo, to můžou být ti, že jo, v ATN ty jsou naložení hodně lidí, kteří chtějí nějaké dividendy a takový ti, řekněme, boomři. a ti můžou využít toho, že dostanou ty akce jako nějaký dodatečný zdroj, zdroj příjmu. Uvidíme. Ale nepřekvapilo by mě, kdyby tam ještě nějaká korekce po tom spinu byla. Takže pokud by tam byla, tak bych, bych klidně něco přikoupil. Pokud nebude, tak se zlobit nebudu, že už to jenom poroste. a... Tak, když jste včera zmínil film s Karlem Iconem, neznáte podobný film nebo dokument, díky. A teď mě nic nenapadá. Na tom Netflixu jsou nějaké finanční věci a já mám pocit, že většina těch finančních dokumentů je, je spíše, nebo těch filmů je spíše slabších. No? Proto mi docela udělala radost to s tím Iconem. A ten, ten se mi, mi líbil, ale to bylo o tom, že tam byl prostě, jo, on tam mluvil o tom svém životě, takže ale že by byl něco, nějaký takový podobný dokument v nějakém investorovi. Pár věcí, možná o Buffettovi něco, na, na ale ani, moc, ani v tomhle tom duchu ani moc ne asi. Možná knížky bych spíš doporučil. Třeba ten Snowball o tom Buffettovi je super. A když si to dáte do uší jako audio, tak to je úplně jako perfektní věc. Do auta třeba. Tak jdeme dál. Zdravím Vardo, zajímal by mě tvůj pohled na americkou farmaceutickou společnost Bayer. V roce 2018 koupili, koupil Bayer americkou společnost Monsanto, která se zaměřovala na agrochemii a polnohospodářstvo. Hned po koupi se začaly množit na společnost Bayer žaloby kvůli herbicidu Roundup, který dovtedy predávala společnost Monsanto. Herbicid Roundup, který obsahoval glyfosát, způsoboval rakovinu. V červnu 2020 společnost Bayer souhlasila s urovnáním více než 100 000 soudních sporů Roundup, přičemž souhlasila se zaplacení 8,8 až 9,6 miliardy dolarů na vyrovnání těchto nároků a 1,5 miliardy dolarů na jakékoliv budouce nároky. Urovnání nezahrnuje tři případy, které se už dostaly před porotu a jsou odvolané. Akcie společnosti Bayer kresly po firmy Monsanto před roku 2018 víc jako polovicu. Mohl by se se podívat, a co na to říká Bloomberg a na, jak vidí další její vývoj. Díky. Tak Petře, mrkneme na ně, už jsme tady kdysi měli, ale už je to delší dobu. Ten roundup je docela, docela známá story. Asi už je to teda vyřešené, zdá se, teď nevím, jak ty platby budou probíhat, ale asi to bude, nějaký, jest nějaká jednorázová platba, bych řekl. E, ale asi to bude v nějakých letech rozloženou, i když nevím. Ale většinou se to takhle dělá. S tím, že teda netinkám nějakých 5 miliard momentálně, za ten letošek se čeká nějaký 7 miliard, 7,5 za příští rok. 60 miliard dolarů, 40 miliard dluh, 7 miliard cash, respektive 60 miliard market cap, 40 miliard dluh, 7 miliard cash. Uh, jo, takže ta enterprise value nějaký 92 miliard. Což uh, bych řekl, že asi docela normální cena. Včera jsme tady měli nějakou tu cementárnu, uh, ta se podávala taky za nějaký 6 sedminásobek, která taky moc nerostla. Tohle je samozřejmě mnohem větší společnost s větším moutem. Na druhou stranu ten dluh není vůbec malý, který na sobě mají, takže jo, proto ta vysoká enterprise, enterprise value. A Free cash flow tady vypadá, jo, že by se asi taky mělo začít nějak vracet na nějaké normálnější úrovně, ale teda dlouhodobě to free cash flow bylo nižší než, nebo dlouhodobě, asi, se ještě zpátky pro jistotu. No, nebylo, tady už bylo plus minus stejné, takže. Oni jsou schopni asi to, co, to, co dělají na tom netinka, mít v tom s, nějakým, s nějakou volatilitou. Každopádně, že by to byla nějaká jako super cheap věc, vzhledem tomu dluhu. Jo, zase je to, je to relativně levná věc, protože Evropa je relativně levná. Ale takových firem jsme schopni najít vícero s takovou valuací. Si říkám, že možná by bylo lepší, třeba dát více, jo, více levnějších firm s menším dluhem, které se ve finále můžou chovat lépe, než ten jeden, jeden Bayer. Je to riziko těch menších firm rozloží, je třeba mezi, mezi více těch menších evropských. Jo? OK, jdeme dál. Minulý týden jste mluvil o akci Hat 8 Mining Corp, kouknu jste se na ně do po případě, jaký na to máte názor. Tak já už jsem se o tom vyjádřil ten den potom, co jsem mi komentoval. Já jsem se na jako, mně to připadá jako zajímavý business model, i to ředění akcionářů a tak dále, ale já prostě nemám zájem o těžaře. No, jako, já když chci být v kryptu, tak jsem v kryptu. A nemám, nemám, jako ne, nevidím důvod nějak jako představovat do té krypto investice nějaké dodatečné riziko spojené s těmi, s těmi těžaři. No. Takže mě těžení nikdy nezajímalo a, a ani těžaři mě moc nezajímají. Mě zajímá krypto jako takové. Takže a je to zajímavý koncept proč ne, je tam asi nějaká leverage, a, ale prostě vlastně, mě. To, já, jsem, já jsem pure krypto zatím. Nemám žádnou firmu, která by nějak byla spojena s kryptem nebo z, z něho nějak vydělávala. Myslím si, že lepší investice momentálně v tom dalším horizontu i z hlediska risk vlastně být čistě v těch, těch kryptoměnách. Zatím. Přijde den, kdy tomu tak nebude. Tak dobrý den, Hradoslave. prosím vás o nahlédnutě do Bloombergu a o váš názor na firmu Rating Technologies, společnost, která vznikla v roce 2020 spojením společnosti Raytheon Company a letecký společností United Technologies Corporation působí v leteckém a obraném průmyslu, působí prostřednictvím segmentů, Colin Airspace System, specializuje se na interiéry, mechanické systémy, systémy misí a řízení výkonu a to jako pre komerční, obchodní a vojenské využití. Preten White, navrhuje, vyrábí a poskytuje servis leteckých motorů, jasně. Raytheon Intelligence and Space vyvíjá a vyrábí speciální senzory, robí školení a navrhuje počítačové a softwarové řešení. A Raytheon Missiles and Defense vyvíjí, vyrábí, vyrábí řešení pro detekci, sledování a obranu. Uh, jo, tady to je hezký. Ty segmenty jsou rozdělané, V podstatě polovina firmy je commercial, polovina firmy je, je defense. Uh, market cap je nějaký 152 miliard, cena akcie je 102, to, to si asi už nějak zjistíme. Uh, tak teď ještě očekávám růst roz, dividendy na úrovni 2,15%, jako i naraz tržeb na 2022 2023. Jeden z důvodů, proč sami firma pozdává je i ten, že je robí v obranom průmysle, což v dnešní době je in. Děkuji hodně za daru. Jo, jo, já jsem mě je měl, já jsem mě je prodal předtím, než začala ta válka na Ukrajině. Uh, takže samozřejmě klasika moje, asi jsem něco prodal, zase to výrazně vyrostlo. Ale tak, já jsem se na to zvykl. A ještě to byla docela malá pozice, takže nic, nic zásadního, ale. Já jsem musel prodávat tady někde 90 někde, nebo já nevím, tady možná někde. Uh, Raytheon je podle mě v super společnost, jo. A možná jako za mě z těch velkých nejlepší defense je, defense firma je, je Lockheed, ale ten retail má má výhodu v tom, že on je jak defense, tak commercial airlines, jo. že to, oni to mají fakt zhruba půl na půl. A když se daří tomu leteckému průmyslu a ještě se daří vojenskému, tak těmhle těm business bude šlapat si myslím moc, moc pěkně. A... Ta valuace vypadá jak? Vypadá tak, že jsou na 150 miliardách, teda dělají nějakých 7 miliard schválně. No vás, tak je na tom ten log -heat. A dejme tam teda ty multiples. Oni stabilně dělají jako, pěkné peníze docela. A, ale kuž. A logit je. Ty máš 118, já nějak 9. No ten vypadá, že je ještě, ještě možná levnější. Ty multiples tady jsou, i když ten rating bude se dělat víc potom. Ty multiples na logi tu jsou 13, tam to už trošku jako vyrostlo a. Ten má nějaký 20, 23, 21. Zajímavé, že tam máš takový rozdíl. trošku překvapený a myslím, že budou víc jako podobný s tou valuací, jako přemýšlím, co tam dělá ten velký rozdíl u toho Raytheonu, jestli to je čistě o, té, o tom komerčním biznise, který teď začíná ožívat, tak možná um, Možná to bude, možná to bude to rozjíždění toho uh, komerčního biznisu, že přece jenom potom tomu v covidu. Uh, teď by mohli trošku růst rychleji, ale tady to vypadá, že se očekává růst nějakých 7-8%, což není zase tak moc, auto hmm, tam se čeká píce mě stagnace, tak to bude asi, to bude asi ten rozdíl těch no. A ten, ten komerční biznis. A zase na druhou stranu Lockheed jako téměř žádný dluh a Raytheon kolik tam měli, ty tam něco měli no 33 hmm, nevím, mně se víc líbí, teda musím říct teď, teď, kdybych si měl vybrat tak ten lokit a než ten Raytheon, ale říkám jo, ten komerční biznis tomu docela asi teďka pomáhá No každopádně u toho Raytheonu, když, když jste se ptal na něj, tak tady vypadají ty čísla takhle, očekávají se podstatně nějaký pozvolný růst řekněme nějaký mid single digit, high single digit, s tím, že ten by měl taky trošku vyrůst nějakých 7-8 miliard možná ten příští rok. Jo, v to free cash flow plus minus podobné. OK, tak tolik tedy k Rationu. Dobré ráno, Zajímavě názor na společnost Stanley Black and Decker. Za poslední rok se výrazně propadla, přesto jde o dividendu, dividendového krále. Uh, tak to je podobný dotaz, jako tady nahoře. Zkuste nám k tomu něco napsat. Já vím, že třeba tady u toho Korsvík tak s tím o tom to tady známe, ale zase jako sledovat tému, takže tady projít, ty firmy jenom takhle se mi úplně nechce. Uh, každé. A mám v rychlosti teda. Nějaký 23 miliard marketka 16 miliard takže by net kam nějaký 1,7, 1,8. Ten multipl tady 12, 11, samozřejmě ten multiple je nižší, protože oni hodně rostli v tom, v tom minulém roce, asi covid pomohl, ale je těžko očekávat nějaké podobné růsty, 20% a tak dále, meziročně to úplně asi tady nepůjde. Takže to asi přijde. Asi to hodně zpomalí teď v tom roce 20, 2023. tady má ještě 24%, ale docela dost. Ale pak už to vypadá, že měli trošku zpomalit. Před tím covidem nerostly zase až tak moc. No. Otázkou je, jestli budou schopni dělat tyto peníze teď mají těch 1,7, že se trošku vymyká zase z těch minulých čísel, kde dělali spíš 1,2, takže i ten multiple pravděpodobně bude trošku nahoru jenom tím, že by měl teoreticky klesnout ten netinkám, ale... no. OK, zdravím jedno, rád bych jsem se zeptal, či nemáte náhodou nějaké informace o aktuálním dění na Telurianu, za posledních pár dní akcie slušně narastla, Uh, raste rastě a zajímalo by mě, či je to důsledkem vysokých cen zemního plynu, respektive aktuální situace na Ukrajině, nebo jsou nějaké nové pozitivní informace o stavbě ter, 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 terminálu. případě máte nastavený strop na prodej této ak cyklické akcie, i když vím, že jste vzpomínal, že to plánujete držet dlouhodobo. Jo, jo, plán je takový, že, že to budu držet prostě do té dokud to nepostaví, pokud tam fakt nebude nějaký vlastně crazy vikiv. Uh, a ta situace se změnila výrazně k lepšímu, hlavně kvůli té Ukrajině, protože ještě Německo odchází od ruského plynu, začínají stavět ty, nebo chtějí postavit velmi rychle ty eh, terminály LNG a, a to strašně nahrává v těm americkým těžařům, respektive těm americkým firmám, které jsou chtějí stavit ty terminály a shodou okolností Driftwood, což je teda ten terminál toho, toho Tellurianu telurian, teluri, má být jeden z největších, který má být postavený už je v podstatě připravený na to, aby se kopl do země. Takže oni jsou v naprosto ideální pozici momentálně. A to je prostě vlastně, pro mě to je jako výborná zpráva a samozřejmě tím padají i nějaké pochybnosti o tom, že by měli mít nějaké problémy sehnat financování a tak dále. Takže ještě nic neoznámili, ale, ale ta šance na to, že, že to začnou stavět, že to postaví, samozřejmě výrazným způsobem vzrostla. Pořád to není nic, ale tohle jim hodně hraje do koreda, proto ta akce tak vyrostla. Tak, dobrý den, Nardo. Dnes jsem poslouchal díl broadcastu, kde jste byl hostem. Vaše povídání bylo opravdu zajímavé, ta příjemné. Člověk čte to, co tam ani není. Opravdu příjemné, jako vždy se člověk dozvěděl něco nového, respektive více dohloubky a to velice pokonou formou komunikace. V jedné věci vás ale musím vzít za slovo. Když se podíváš na výnos na zlatě za posledních 50 let, tak je možná 1 až 2%. To jsem tam řekl teda já. A když počítáme nominální výnos s složeným uročením od roku 72 až 2022, tak je to 7,2%. Můj názor je takový, že zlato je nástroj proti inflaci v dlouhodobém horizontu a v krátkodobém je to hedge proti geopolitickým rizikům. V broadcastu zaznělo také slova o korolaci všech aktiv, to si nemyslím. V bezprostřední reakci na aktiva se aktiva chovají, dejme tomu, stejně, ale v krátkodobém horizontu právě zlato jasně vykazuje negativní korolaci vůči akciovému trhu. Uh, za mě zlato do portfolia patří právě z těchto důvodů a chování jeho ceny bych připodobnil k ceně pojištění. Uh, v dobrých časech je levné, z těch, v těch je drahé. Tento komentář jsem napsal již dříve jako odpověď k vašemu komentáři a tak skončil asi v propadlišti dějin. OK, já jsem se to nevšiml, tak to se omlouvám. Uh, uh, tady máte pravdu, já jsem asi vzal příliš krátký časový horizont, ten to 1 až 2 Budeme z hlediska řekněme, mnohem delšího časového horizontu, protože od to roku 1970 uh, přece jsme, jsme odešli z Bretton Woodu a to zlato hodně vyrostlo. Um, každopádně, uh, no to asi bude i víc, než to, jedno, než to jedno, jedno až 2 ale řekl bych, že dlouhodobě budeme určitě méně než 7,2. Za těch posledních 50 let, když um, říkám, přišli jsme z toho Bretton Woodu, takže těch 70. to hodně narostlo. A, ale ale to je, to je v podstatě úplně jedno, jo. Já jsem se bavil o tom a já, já souhlasím s váma, že, že to je inflační hedge, jo, v tom dlouhodobém horizontu, že rozhodně zlato je zlato lepší než než e, dolar, jo. Ale e, to, co jsem chtěl jako sdělit, je to, že v tom delším horizontu Nemá v podstatě příliš smysl investovat do zlata a preferovat zlato třeba před akciemi. Protože ty akcie se v tom dalším horizontu prostě chovají lépe, ta výkonnost je vyšší. Jo? Takže ano, inflace je OK, to vás ten další horizont horizontu rozhodně ochrání, ale říkám, pokud máte horizont dlouhodobý, tak není důvod prostě volit to méně výkonné aktivum před tím, které, které je více výkonné. Jo? Co, se týče, co se týče té korelace, tak tady bych úplně nesouhlasil, protože když se podíváte třeba ani to za to se nechová u Bůh jak, jako skvěle v těch krizových situacích. Když se podíváte na v tom, v tom horizontu, když se podíváte na to XAU třeba, podíváte se, jak se chovalo během těch krizí. Jdeme to třeba od toho roku, já nevím, 05. No, no, tak tohle je, tohle je 2008 a zlato taky klesalo. Jo? Samozřejmě potom začalo růst, ale bavíme se o tom krátkodobém horizontu, jo? o těch bezprostředních výprodejích. Tak ta korelace tam byla. Jo? Tohle třeba. Samozřejmě neklesalo tak moc, jako třeba klesaly akcie, ale taky tam byly ty propady s tím, že tohle je covid, jo? tohle je ten covid dip, jo? taky akcie je výrazně pod za tla zlato pod trakem. pod tlakem. Takže tam byla řeč o krátkodobém horizontu a v tom dlouhodobém jsem říkal, že už je to úplně jedno, já jsem se teda byl hodně o akcích, protože pokud máte kvalitní firmu, tak, tak ta prostě dlouhodobě horizontu bude růst, ať už si ten trh dělá, co chce. Jo, ale každopádně s tím, s tím, díky za opravení, za ten růst, a tam máte pravdu, to jsem trošku jako postřelil, to, ten, to procento. Tak jo, jdeme dál. Zdraví Mardo, taky jsem koukal na broukaz, kde jsi byl hostem, měl bych jeden menší nesouhlasný komentář k tému názoru, že pro většinu lidí je vhodnější investovat do celých indexů a provozovat stock picking. Když se totiž, když se totiž dává za příklad S&P 500, ale třeba, třeba FUCI, Nikkei, K40 nebo, ES, nebo španělský index jsou naprosto mrtvé a nikdo je nezmiňuje, Obecně mi přijde, že najít kvalitní index je skoro stejně tak složité, jako najít kvalitní akci. Jasně, dá se vsadit na S&P 500, ale nikdo neví, jestli USA bude v příštích 50 letech top světovou ekonomikou. Skoro bych se vsadil, že je čeká něco podobného jako Británii. To znamená stejný vývoj na S&P 500 jako na FUCI, který jde do strany 27 let. Sektorová ETF mě děsí, možná ještě víc, protože těch je tolik, že je to podle mě stejné riziko, jako kdybych si kupoval jednotlivé akcie. Chápu, že běžný člověk asi nemůže vybírat desítky akcí a analyzovat je, ale domnívám se, že jednotlivé akcie by měly být součástí každého portfolia. Ale možná uh, to ten vidím moc jednostranně, jelikož jsem čistokrevný a úspěšný stockpicker. OK, um, já tenhle ten názor v podstatě beru, jenom uh, o to, že zase jo, spousta lidí prostě vlastně na to nemá čas a nechce být stockpicker a nechce to řešit a nerozumí tomu. Takže nic jiného než ten index nezbývá. Protože pokud začnou vybírat akcie, tak to je v podstatě random walk pro ně. No. Buď budou mít štěstí nebo budou mít smůlu. U těch indexů uh, Jo, to je ta otázka, jestli být to tom SNP nebo být v nějakém tom World Indexu. Jo? To si musí každý pro sebe vyhodnotit sám. Za mě ta Amerika je pořád nějakou baštou, i když samozřejmě už ne v takovém smyslu jako dřív kapitalismu. A řekl bych, že Amerika v tom delším horizontu bude i nadále překonávat ten zbytek světa. Jo, a, to, a, to, a to můžeme diskutovat a já nemusím mít pravdu jo? A já bych si tipnul, že to tak bude ale samozřejmě, že tady je možnost, že Amerika půjde jako někam do útlumu a, a vždyť vlastně už to nebude ta Amerika se to byla dřív, jo? ale když se teď podívám na současnou Ameriku tak ať chcete nebo ne tak všechny, nebo téměř všechny velké významné firmy, které ve světě něco mění, tak jsou prostě z Ameriky jo? a které i teď třeba vznikají v oni jsou pořád míle před Evropou a jestli něco zaostává, tak jako samozřejmě Evropa, ale Amerika pořád je schopna generovat ty ty world changing companies a, a snad to tak bude i do budoucna, a pokud ne, tak samozřejmě ty, ty, ty akcie začnou zaostávat taky, jo. Ale v tomhle bych jim dal ten benefit of doubt, prostě ta historie jejich mluví jasně. A ať se můžeme na Ameriku dívat jako jakkoliv kriticky, tak ta kritika zaznívala i dřív a přesto tu všechnu kritiku pořád šli, šli nahoru. Samozřejmě dluh, sazby, ano, vím, všechno, je to velký problém, ale kdo jiný než oni? Jo? Máte nějaký jiný region než, než Ameriku? Čína? Ah, tak to já bych teda do toho bych fakt nešel teda. Jo. A tam bych si spíš řekl, že to, že rostly tak výrazně v těch posledních 30 letech, ještě zdaleka neznamená, že porostou stejně v těch nadcházejících 30 letech. Jo. Naopak, u Ameriky už mám trošku větší důvěru. A už jenom z toho titulu, že prostě to je relativně svobodná země, kde lidi mají možnost se nějakým způsobem realizovat. To v Číně neplatí. No. A, takže já nevím, jaký jiný region jo, než, než Amerika. A pokud to už nebude ani Amerika, tak uh, máme tady na této planetě si myslím trošku problém. <laughs> tak, dobré ráno Jaroslave, uh, zakládal jsem si nový spoření a vybral jsem čtyři fondy od Amundi, BlackRock, Sustainable Energy, BNP, Paribas Funds, Aqua, a něco dalšího, mezi které jsem rozdělil vklady uh, plus 5% vstupní poplatek, to snad nemyslíte vážně. Netěkejte mi, že jste platil 5% stupní poplatek někde. A byla to jedna z mých prvních investic, čtí neměl jsem zkušenosti, ale teď po roce a půl si vybírám, si vybírám nejsem úplně jistý a říkám si, jestli by nebyl lepší na následující 20 let například index navázaný na S&P 500. Chtěl bych se zeptat na váš pohled na Amundi jako celek, ale i na moji situaci jestli výběr fondů není úplně mimo. A jestli by z vašeho pohledu nebylo lepší vybrat a, a, vybrat a přiznat ztrátu a vložit, jak ztrátu? když probat pořád, jenom roste A vložit a například do tohoto indexu předem děkuji za poslední, za, za odpověď a přeji hezký den. Já nevím, co to je Amundi, takže to nemůžu komentovat nějak. Ale jako 5% vstupní poplatek, to si myslím mluví za vše. A jsem toho názoru, že ano rozhodně je lepší jít do nějakého ETFka. No, protože poplatky tam jsou 0,05, 0,1% a to je všechno. No. tak to je, už jenom tohle je, je obrovský, obrovská výhoda. A to ještě nevím, jaké tam jsou třeba poplatky tady v těch fondech třeba za, za zprávu. OK, ještě bych třeba bral, kdyby tam měl ten 5% vstupní poplatek a potom třeba nula za zprávu do té doby, jako už navždy, ale nevím, jestli to tak je. Tam by to teoreticky šlo, kdyby to mělo fakt dlouhodobě, ale nevím, já je neznám, takže nemůžu nějak jako hodnotit, nevím, co se tam co se tam, co se tam děje. Ale stejně, podle mého názoru je prostě mnohem lepší být v těch TFK a nic tam neřešit. Máte to likvidní, kdykoliv můžete prodat, nakoupit, pořád jako žádné velké poplatky tam neplatíte, takže. Um... Tohle bych, tohle bych, volil. A zase ta otázka, jestli SMP nebo zbytek světa, to je přesně na to, co jsem odpovídal teďka před chvilkou, takže asi nemám moc smysl už to znovu opakovat. Takže jo, za mě, za mě, a já jsem to říkal v tom roku, to vlastně ETF, dělal si to sám, nejjednodušší, nejjednodušší věc, co může být. Žádné poplatky 2%, 5% neplatit nikomu, zbytečné úplně. Tak a teď jdeme dál na mažemi to dotazy. Tak voj. Jo, tohle je Vojta, to už jsme měli k tomu zlatu, takže to znovu číst nebudu. Pavel, zdravím, pořád okolo sebe slýchávám, že akcové indexy a nemovitosti nikdy dlouhodobě neklesnou, vždy se od nich, do nich vyplatí investovat. Trochu se bojím každé věty, která má v sobě vždy. Není možné, že růst akcí a nemovitostí je v posledních letech na ní čistě hnán čistě monetární politikou, ECB a Fedem a zadlužování vládami USA a EU, které už jsou přes 100% HDP, e, nebojíte se, že jakmile ECB, FED zvýší sazby, utáhnou tisknutí a státy se přestanou zadlužovat, tak růst pomalý nebo úplně skončí? E, zdá se mi to, nebo díky centrálním bankám bude vždy a všechno už jen na věky růst? Právě proto, protože se to měří ve Fiatu? Díky moc za komentáři, jsou super. No jasně, že Fiat je jeden z těch hlavních zdrojů růstu cen v podstatě všeho. Jo. A samozřejmě, že kdybychom tady měli zlatý standard, a platili jsme, a ta peněžní nabídka by se nezvyšovala, tak v podstatě ceny by nerostly vůbec a klesaly by dlouhodobě. A přesto by jsme prosperovali. Podle mého názoru, jo. Akorát bychom si museli zvykat na to, že, že by nám každý třeba rok o jedno, dvě procenta klesaly mzdy, což nevím, jak by lidi úplně nesly, ale možná je to jenom o psychologii, psychologii, možná bychom se na to zvykli, možná jsme, možná jsme tak deformovaní tím růstem cen, že že teď nám to jenom přijde jako sci-fi, ale kdyby dlouhodobě ceny klesaly a my přesto naše životní úroveň rostla, protože by naše peníze získávaly na hodnotě a, a protože bychom brali méně, tak bychom si mohli koupit víc, tak by to zase tak nám nevadilo. Ale prostě takový svět, takový svět nežijem, že ve světě, kde peněžní zásoba nepřetržitě stoupá, tím pádem stoupají ceny všeho, včetně cen akcí. No, ale to je zase jenom jeden z těch faktorů, který může za to, za to nebo ne, kecám. Dlouhodobě je to ten hlavní růst faktorů, eh, Hlavní faktor. Ale eh, i tak vy chcete být zainvestovaný, protože chcete mít firmy, které něco vyrábí, které eh, získávají nějaké peníze s tím prodejem a které vám potom vyplácí nějaký, nějakou odměnu zaslouženou jako to odměnu v akcionáři. Jo. takže eh, investování je, je dobré v, státě v jakémkoliv trhu, samozřejmě teď je to trošku deformováno eh, tím životem na dluh a těmi nízkými sazbami, ale ale zase, jako chcete spekulovat na to, že to teď všechno skončí a pak vám deset let se uteče, jo. To úplně nechcete. Jo? Tohle, to, co říkáte vy, tak to jsem, to jsem přesně říkal já před deseti lety. Jo? A, a, a mezi tím ten index, já nevím, o kolik, o kolik násobků ještě vyrostl, a ten dluh se zvýšil, samozřejmě, taky. Jo. Takže. Já myslím, že se vyplatí být optimistou a dívat se přes ty, přes ty recese, které nás do budoucna čekají. No. Ale jinak jako, jo, má to pravdu, jo, nebyt Fiatu, tak tady ty růsty cen zdaleka uh, nejsou takové, jaké tady historicky jsou. Tak. Samuel. Dobrý den, pane. Dobrý den, Jaroslave. Dnes jsem si přichystal něco nestandardního. Digital World Acquisition Corp. Uh, OO, je firma, kterou, která pomocí SPACu přinese na burzu firmu Trump and and Technology Group. Uh, Trumpova sociální síť s názvem Truth, jak jinak samozřejmě, že Truth Social uh, <laughs> se prezentuje jako platforma, která je proti benování lidí s jinými názory. Uh, toto je popis samotného Trumpa. We will not be users like rats for social experiments or labeling alternative views as disinformation. Osobně si myslím, že v tomto momentě si málo kdo uvědomuje, jak silná může tato platforma v budoucnu být. Já myslím si, že v budoucnu uh, budou, tyto fi ty, budou firmy jako Facebook stále více bojovat proti dezinformacím, což bude nahrávat právě Trumpově platformě, která dokáže na svou stranu přilákat mnoho antivaxerů, pro rusky orientovaných lidí a republikánů. Myslím, že společnost jako taková bude stále více polarizovaná, což může Trumpovou platformu přilákat a což může na Trumpovou platformu přilákat více a více lidí a radikální, s radikálními názory. Navíc si myslím, že v roce 2024 nominují republikáni dovoleb Trumpa. Myslím si, že akce o platformy mohou tak raketově Vstoupnout. Momentálně evaluace valuace firmy 2,6 miliardy USD. Celý příběh firmy se mi nesmírně zamlouvá. Pokud se zamyslím nad tím, že se jedná o firmu potenciál, potenciálního republikánského kandidáta na prezidenta, přijde mi valuace této firmy v horizontu 2 až 3 let nesmírně podhodnocená. Jaký je váš názor na moji tezi? Sleduji vás už dlouho dobu a budu rád, když najdete mezeru v uvažování. Samueli, klidně můžete mít pravdu. Jo. Uh, už jenom z toho titulu, že ta, že ta cena, nebo že ta platforma je strašně malá a že má kam růst, jo. ale na druhou stranu, samozřejmě, pokud by se jim opravdu podařilo vyrůst, tak jako třeba Facebooku a tak dále, což tam nepředpokládám, jo. ale nějaký růst tam být může, tak budou narážet úplně na stejné limity, jak nějaké naráží Facebook, jo. takže, uh, jo, nějakou fringe, prostě minoritu, uh, která může být, já nevím, můžeme být milion lidí, tak určitě přilákat můžou, pak se na to třeba může nabalovat díky tomu, díky tomu network efektu nějaký další lidi, OK, proč ne, ale ten problém, který, na který naráží Facebook a, a ty další věci, se jich netýká jenom, protože jsou tak strašně malý, jo. Takže to, to je jedna věc, ale jako invest, jako spěka, spekulativní teze, mě by vůbec nepřekvapilo, kdyby opravdu to, co vy tady píšete, uh, Trump, nová prezident, díky tomu strašný hype kolem té platformy, kdyby to těm akcím pomohlo, jo. Uh, Takže, uh, já určitě to nebudu nějak jako spochybňovat. Um, nemysl... osobně si nemyslím, že, že jo, mají na to, aby vyrostly do nějakých velkých čísel, ale to je úplně jedno. Protože, protože i tak ta akcie může udělat, udělat ještě raketu. Jo? Oni nemají žádné tržby, nemají žádné zisky. Připomínám, že téměř všechny projekty, na kterých Trump dělal, tak skončily blbě. Jo? a, a Uh, nepřekvapilo by mě, kdyby tohle byla podobná věc, ale to je úplně jedno, v dnešním trhu mým stoky, je tak jak rostou tyhle ty věci, uh, tak prostě, uh, vlastně, proč ne, no. Market cap kolik, teda jste říkal, no 2,3 miliardy už jako to není úplně málo, um, ale já, já, nevím, já mám pocit, že to je takový, Trump, že to je takový Trumpův ským, jak, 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 vyexitovat, zase na něčem vydělat, ale navíc samozřejmě co se stane, že se tam fakt jako nějaké tyhle ty věci začnou objevovat a AWS je zakáže. No? Mají nějaké své vlastní servery, servery nebo já nevím, jak to funguje u nich, ale pohybuje, uh, pochybuju, že mají celou infrastrukturu. No? Um, já si myslím, že možná, že nemají nic než webovku a nějakou tu ideu a na tom se nějakým způsobem tam profitovat. Takže nevím, no. Samozřejmě docela velká šance na to, že to i jako výrazným způsobem jako skolabuje ta akci, takže... Um. Může to být zajímavá spekulativní hra, ale tohle určitě není nic pro mě. Tak jdeme dál. George nám tady hodil update na zbrojovku, tak to tady přečteme. Tak tu po dlouhé době máme znovu výsledky České zbrojovky Group. Zbrojovka vykázala opět velmi silný růst tržeb, EBITDA i net income, výsledky za FI21. Tržby 10,7 miliard, EBITDA 2,2 respektive tržby rostly o 56%, aby o, o 49%, net income 1,2 miliardy, nárost o 71%, dluh díky růstu je net debt ratio na úrovni pouze 1,4, což mně přijde velice solidní, když vezmeme v potaz velikost dluhu, který na sebe vzali. Návrh dividend 25 korun, EPS -ku nějaký 34 korun, podíl prodejů geograficky plus růst Česko, 7,7%, růst 151%, Amerika 58%, růst 38%, Kanada 5,2%, růst 461%, pěkný, Evropa 9,9%, růst 12,5%, Afrika 7%, růst 81%, Asie 6,8%, růst 86%, ostatní 2,1%, růst 2 256%. Zbraní prodáno dlouhých 246 tisíc, krátkých 380. Je na všem jasné, že tyto obrovské růsty jsou dány akvizicí. Ale vedení firmy očekává tržby 25 miliard do roku 2025. 25 miliard, teď mají 10,7. Ok. Tak snad se to povede. Firma lehce nedosáhla na odhad trhu. Je to dáno velkými odpisy a kapitalovými výdaji na akvizice koutu. Jedná se řádově o stovky milionů korun. Vedení samo říká, že se stále dívá na další akvizice, například optika a náboje. Dost by se to hodilo do portfolia výrobků. Průběžné, a průběžné, průběžně zvyšuje podíly ve firmách, které již vlastní z větší či menší části. A samozřejmě válka na Ukrajině zbrojařům nahrává. Zbrojovka podepsala rozšíření kontraktu českou armádou o dalších 22 miliardy košer. A prosím o, čist, o čísla, co říká a odhaduje Bloomberg. Jasně, podíváme se. No, krásné, jsem hrdý. Uhersk uhersko <laughs> Zbrojovka mi dělá radost. Je úplně úžasné, že tam je taková firma. A že je v Česku taková společnost vůbec. Začne se zvedli. Česká zbrojovka. A ještě co říká Bloomberg teda. Těch 25 miliard na tržbách do roku 2025, to je teda docela odvážné. A, takže jim držme palce. Je tady Bloomberg říká 15. Tak je tady docela, zdá se, eh, velký rozptyl mezi tím, co očekává trh a nebo aspoň teda ti analytici, tady se vyjadřují pro Bloomberg a co nám říká management. A to není nic proti managementu, často se tady tohle stává. Na obě strany samozřejmě, často i ten trh jako přeceňuje management potom, takže bych moc neřešil nějaké výhledy. Já mám takové podezření, že většina těch analytiků prostě jenom aproximuje ta čísla. A dá nějaký ten a takhle to jako nahážou. tak uvidíme, no, jestli dokážou, dokážou těch 25, 25 říká nebo 20. 25 no, to by bylo teda, to by bylo teda husté a takže takhle vypadají čísla v Lumbergu no, 1,3 a to je už vlastně za letošek, tady to ještě nemám tyč čísla, 1,6 za ten rok 2022. George, díky za update a těšíme se na další. A tak dobré ráno, mohli bychom se podívat na Asana Incorporated. O akci mi řekl kamarád, který je sám vlastní, kvůli tomu, že pracuje v marketingu pro jednu modní firmu a programy, program Asany využívá a je s ní velmi spokojen. Asana je technologická společnost, která vyvíjí platformy pro řízení práce, které pomáhají jednotlivcům a vedoucím pracovníkům lépe organizovat svou práci. Zatímco malé skupiny si vystačí s e-mailem, Google kalendářem a Excelem, pro velké korporáty může být rozvržení práce velmi komplikované a proto je tu nástroj od Asany, který to ulehčuje. Společnost má 114 000 platících uživatelů a počet uživatelů roste vyššími desítky procent, hrubá marže 90 procent. Podle údajů mohou společnosti dosáhnout odhadem 225 droj v prvním roce jejich přijetí na platformu Asana. Mě zajímá, jak k tomu číslu došli, teda, ale OK. CEO je spoluzakladatelem Spoluzakladatel Dustin Moskovič, který zaružil, spolu založil Facebook a je mu pových 36 let. Dustin pracuje pro Asanu s novým platem a vlastní 28 společnosti. Na Glassdoor můžeme vidět skóre 49 z 5. Uh, OK, hodnocení CEO schvaluje 99 lidí. Uh, doporučit. Jo, jo, OK. Největším konkurentem je Smartsheet. Má sice v současné době více zákazníků, ale proti Asaně. S mnohem menším růstem. Pokud bude tato dynamika pokračovat, a Asana velmi brzy překoná smart sheet za dvě až tři čtvrtletí v počtu uživatelů. Jako možná výhoda se jeví, že zákonodárci již by naložili mnoho úsilí, aby se naučili. Pardon, zákazníci, já jsem idiot. Zákazníci již by naložili mnoho úsilí, aby se naučili sadě nástrojů Asana, přitom. A při přechodu z Asany na jinou platformu by uživatelé museli všechna data zadávat znova a museli by se v fungování jiné aplikace zase začít učit. Na webu Asana iR je pětiminutové video, které poskytuje vysvětlení nástroje od Asany. OK, děkujeme za představení firmy. Jak se jmenujete, nevím. Já jsem se na to díval na to video včera, zajímavý. Díval jsem se, že těch konkurentů tam pár je. Každopádně, ten mout je pochopitelný a může to být docela zajímavý software. Já bohužel s tím nemám žádnou zkušenost, nedokážu to nějak úplně vyhodnotit, jak, jaký game changer to je, to na ten software pro, pro tu organizaci práce. A, takže člověk, který bude chtít investovat do té firmy, tak hold prostě si bude muset udělat názor na ten, na ten software, a na to, jak, jak řekněme, důležitá, jak, jak, jak je to, jak je to jak, jaká je jeho života schopnost, jaká je, jak je jeho mout a jak moc jako, ten soft ten může do budoucna růst a pokud ta odpověď bude taková, že je to třeba nějaký game changer v té, v té produktivitě, tak proč ne? Jo. Co se týče valuace, tak zdá se, že to trošku vyklesalo, ukažte ty akce, akce jak se vyvíjela. No, společně s těma ostatníma růstovkama, tam byl docela velký propad, nějaký 140 na 40. Takže se dostáváme na nějaké multiples, které asi u těch růstovek pořád nejsou bůhvy jak nízké, ale už to řekněme trošku aspoň normální. No, tady se bavíme o price, price sales nějakých 18. Což ty marže, ty vypadají moc hezky, teda 90% marže, to nemá jen tak někdo. Takže pokud budou schopni dál růst, tak velmi pravděpodobně se, se ta hotovost a ty peníze dostaví, že budou v zisku. Oni hodně investují asi pravděpodobně, jak jako se dá pochopit. No a je to o tom názoru na ten produkt. No. Levné to není nějak extra, ale pokud budou schopni růst do 30-40% meziročně v podobu několika dalších let, tak do toho dorostou, do té evaluace. No, ale jinak víc o tom bohužel neřeknu, protože kam ten produkt moc neznám, no skoro vůbec, jenom včera jsem se tak díval, vypadá to zajímavě, ale, ale musel bych si o tom ještě asi načíst mnohem víc. Um, takže je to, je to čistě o tom názoru na, tu, na, ten, na ten business, na, na, ten produkt. No, ta valuace, říkám, není nějak super ledná, není nějak asi super drahá, možná trošku dražší stále, ale, ale už se o tom dá bavit tak jako o něčem, co by v tom dalším horizontu mohlo fungovat, pokud ten, ten růst bude pokračovat. Tak díky za, za představení firmy, jdeme dál. Dobrý den, Jaroslave, měl bych jednu otázku, poznámku ke včerejšímu rannímu komentáři a jeden dotaz. Nejprve ta poznámka, včera zde byl dotaz na americký retail, konkrétně na Walmart a Target. Během mých všedních analýz jsem zjistil, že v rámci US Retailu existuje jedna firma, která je dle mých metrik výrazně levnější než jiný, podob, podobní. A to firmou je GAP, prodejce oblečení, obuvy a podobně, zatímco GAP má price earnings kolem 8. Jeho přímí konkurenti mají price earnings mnohem vyšší, Andrámor má 23, Nike 36, Skechers 13. Nízká cena gap je produktem roku 2020, kdy sektor prodeje oblečení a obuvi byl těžce postižen covidem. Dnes se však již hospodaření tohoto sektoru zřejmě vrací na normální předcovidové hodnoty. Přitom, pokud bychom zanedbali pandemické lou, tak současná, současná cena gap je nejnižší od velké finanční krize. Teď ještě můj dotaz. Minulý týden se Alibaba pochlubila světu že významně zvedá množství peněz spotřebované na buybacky. Zde bych se chtěl zeptat, jak jsou realizovány buybacky u čínských firm, zapsaných také v USA, tedy jak probíhá přenos hodnoty mezi Čínou a USA, kdy, jak známo, my nečíňané ve skutečnosti nevlastníme akci Alibaby, ale jen akcie nějaké potenciálně pochybné vě firmy, tedy když Alibaba dělá buybacky, to nakupuje jak své skutečné akcie na burze v Šanghaji, tak akcie té na ní navázané vyje na Nise. Děkuji za odpověď. Tak to je zajímavá otázka. Přiznám se, úplně ze 100% jistotou si nejsem jist, ale mám pocit, že kupuje jak ty svoje, tak ty, tak ty VIE. Jo? Ale 100% to nevím, ale mám pocit, že jsem někde viděl právě, nevím, jestli to byla baba nebo někdo jiný, dodělal buybacky, takže že tam byly zmíněny i ty, i, ty, i ty vě stoky, ale neberte mě úplně za slovo, prosím vás. A co se týče toho GAPu, tak že jo, konkurent GAPu? Já bych skoro řekl, že ani není, no, že to je vlastně úplně jiný biznis. GAP, jestli se nepletu, GAP je hodně, že jo, má i ty svoje obchody, asi Nike prodává mnohem víc teď přes ten online než, než GAP typuju, jo. Uh, takže bych si typa že budou mít i vyšší marže, tady mají kolik, hrubé marže má gap nějakých 3,9, teda 39, 39% Nike jako oni samozřejmě částe, že jsou konkurentem, jo, jenom ten biznis trošku jo, tady ti mají skoro 46, hrubé marže ten Under Armour tady mají kolik mají nějakých 50 dokonce s tím, že ještě třeba Nike, když se podíváte, jo, tyhle nemají žádný dluh, André. Armour. Nike nemá žádný dluh, ty má ještě miliardu nad dluh. Navíc jako docela pěkně dlouhodobě i rostou, si myslím, ne. 6, 5. No pak přišel ten COVID boost, samozřejmě tady hodně pomohl. A GAP, No, Gab má nějaký 6 miliard dluh, s tím, že dělá no, to je, to je docela vysoký dluh, jo. S tím, že dělá nějakých 500 milionů třeba na net, netinkam, takže za těch víc než desetinásobek toho, toho netinkam free cash flow tady to jim tady docela skáče, ale řekněme, že třeba těch no, 500 by taky mohli dělat, když se to možná trošku stabilizuje ten biznis. Jo, takže tady bude hrát roli ten dluh. A No, a co se to ještě dělo? A ten růst pravděpodobně, jo, ten Gap taky asi není úplně super růstová firma. Když se podíváte do, do historie, tak 15 miliard na tržbách dělají už od roku. No. Oni v podstatě vůbec nerostou. No. Takže to Nike určitě, určitě roste. Jo, že platíte za růst, platíte za nižší dluh. Uh, ale i tak, jako na 34 30, 30, nebo kolik price earnings, tak to je drahé, jo, podle mého názoru. Tohle to vypadá jako docela normální cena. Takže tak, děkujeme za, za dotaz. Poslední je k prosusu. Ahoj, já sleduju sleduj, sleduj komentáře od začátku, děláš to dobře, jen tak dál. Lámu si hlavu na tržní kapitalizací společnosti Prosus. Dle Google je současná cena 100 miliard euro, to znamená 2,1 miliardy akcí. Nicméně dle webu Prosus Investors Shareholder Information to ukazuje, že těch akcí je teda kolik? 1,4 miliardy. To znamená, že marketka by měl být nějaký 68 miliard a tady je o 30% menší. Nedalo, nedalo, mi to a nechal jsem si to potvrdit společností Prosus. Ti vám tady napsali, ať se podíváte na website, jasně. Zajímalo by mě, zda terminál Bloomberg dokáže odhalit takovéto nepřesnosti. ProSus je, prosus je holdingová společnost, dlouhodobě investuje převážně v rané části podniku. Představovat všechny společnosti bylo na dlouho, jen zmíním pár informací pro výpočet disk kontu, který nyní vychází na cirka 56%. Prosus má přibližně 40 miliard USD ve svém portfoliu po odeštění ruských společností v kontaktě a, a Vito. A, a, dále hlavně a dále hlavně jak jak jsem několikrát zmínil Tencent, který je vlastní z 28,9%, to znamená, aktuálně vychází na 130, 132 miliardy dolarů. Spolu s Danem Vodrchovským jste pěkně rozebrali v posledním povídání o speciál Čína, jasně. Samotný Tencent je 14. 14 největší společností světa a má nyní tržní kapitalizaci pouze 457 miliard USD a vlastní portfolio cca 800 společností v hodnotě 200 miliard USD. Jasně, prosus je Tencent a Tencent je Čína. Riziko delistingu není, nějaké regulace ještě asi budou, ale dle posledního vyjádření zástupců CCP jsou již ve finální fázi a brzo dojde ke snížení regulačních tlaků. No ok, to nám říkají, ale uvidíme ještě. Vě struktura byla CCP uznána jako legální. Zbývají tu jen vojenská rizika, útok na Tajvan na ta, na a podpora ruské války s Ukrajinou. COVID-19 pro technologické společnosti může mít spíše pozitivnější dopad. Růst HDP číny cirka 5% následujících letech. Ale při pohledu na diverzifikované investiční portfolio společnosti Tencent a slevy 56% mi se mi zdá současná cena zajímavá, navyšovat pozice nad 5% svého portfolia asi nebudeš, nechávám to spíš pro ostatní na posouzení přelety z roku 2020, tady mám nějaký koláč, jasně. Tencent Investment by Country. OK, takže vy říkáte, že vám Google říká 2 miliardy a prostě říká 1,4 a co říká Bloomberg, jo? Tak sválně. Bloomberg říká... Tak, mě tady píše shares out float 2 miliardy. jo. Takže já se ještě podívám na tohle. To je docela velký rozdíl. Tady mám 1,6 datory z nějakého důvodu, tam semi mi anilo. Jo. Jo, tady jsem taky na 2 miliardách. Všimněte si, že tady v té S2 došlo k docela velkému navýšení z 1,6 na 2 miliardy. A ono nemusí být ani jedno špatně, jo, ono často, že jo, třeba prosus vám tam uvádí jako čistý počet akcí, ale potom třeba Bloomberg a tyhle ty weby ještě třeba uvádí jako fully diluted, fully diluted akcie. Jo? Tam může být zahrnuty nějaké varanty, které je možné uplatnit, ale ještě nebyly uplatněny. Tam může být nějaké stock option, které už jsou třeba vestit. Pak tam někdo zahrnuje i stock option, které nejsou vestit, které se budou třeba vestovat během nadcházících x let a to bude, jako tam bude když tomu nějaká dilution. Jo. Takže těžko říct, co způsobuje ten rozdíl. Je ten rozdíl docela velký, musím říct. E, to ano. A zajímavé, že tak narostl e, plus do toho ještě, že jo, ten, e, oni tam ještě docela dost dělají machinace s těmi akcemi v tom smyslu, jako není to myšleno ve špatném slova smyslu, ale s tím, jak prosus nakupoval teďka ty akcie toho Naspru, jo, tam, tam je to komplikované, matka vlastní dceru, dcera vlastní matku, a, ale osobně bych se spíše více spoléhal na to, co mi říká Bloomberg, protože oni tam mají ty metodiky, že prostě, že tam mají vždycky jako fully diluty, ty, ty věci, jo. A, že jsou tam právě třeba zahrnuty i ty věci, ty, ty, ty varanty, ty obce, které už a, jsou platné, ale třeba ještě nejsou realizované, jo. Takže spíše bych věřil tomuhle, protože ten cent, on, oni vám, teda Prosus vám pravděpodobně nelhal, oni prostě uvádí ten počet akcí takový, jaký tam je, ale to je jenom počet akcí, jo, tam nejsou nějaké ty další věci, které můžou být proměněny třeba na akci do budoucna. Ale, ale, ale přesně nevím, v čem je ten rozdíl, tam může být ještě něco, co mi úplně nedochází, jo? takže, takže um, zajímavý dotaz a díky, díky za, za něj, určitě to je potřeba mít na paměti. Přesto všechno, i kdyby jsme brali ten, ten, vyšší market cap, tak ten je teda momentálně kolik? Ten mi vychází teda na nějakých těch 100 miliard, no 109 miliard. Dobrý, tak uh, děkuji Tondo. A to je všechno, dámy a pánové, ode mě. Dnes to bylo hlavně o dotazech, a ani tak ne o tom komentu z toho trhu, ale to se občas stává. Aspoň se máme pořád o čem bavit, to je fajn. Uh, tak uh, uslyšíme se asi zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.